Naše pozvání do brněnského studia přijal i David Kolář, spoluzakladatel a CEO Scale Up Boardu. Co to znamená, když se firma ocitne v údolí smrti? Jak firmu tímto údolím bezpečně provést? Může růst vaši firmu úplně zničit? A proč osvícený lídr ví, kdy má přestat překážet? Dejte si rozhovor s Davidem a zjistěte, proč i přátelství patří mezi překážky v růstu vaší firmy. Rozhovor pro vás připravil Ondra, který byl až do nahrávání Davidův kamarád. Partnerem podcastu je Smart Emailing a Czech Online Expo. Jak přejít údolí smrti? Růst firmy přináší jejím šéfům a zakladatelům nejenom radost, ale taky těžký momenty. A tam, kde většina firm selhává, tak to je fáze scale-up. Ten růst firmy je... A to si spousta firm možná dneska neuvědomuje, že tam, kde začínají růst, tak přichází ten bod zlomu, buď porostu, anebo umřu. A firmy a jejich zakladatelé dosáhli téměř, nebo ty firmy dosáhly téměř všeho do takové míry, že najednou nastane chaos. A chybí jasné priority, chybí rytmus, chybí procesy, přichází takzvaný údolí smrti, kde buď firma dokáže dál růst, anebo svůj růst nepřežije. A my jsme se tady o tom před chvílí bavili, protože mým dalším hostem je zakladatel a CEO platformy Scale Up Board David Kolář. Davide, vítej a díky, že jsi udělal dneska čas a přišel do našeho improvizovaného studia, ale navíc v Brně, kvůli tomu, aby jsme se tady o tom mohli povídat. Děkuji, Ondřej, za pozvání. Zdravím všechny posluchače a diváky vašeho podcastu. Co možná málo kdo ví, tak my jsme kamarádi dlouholetí. Je to tak? Proto doufám, že nám to dneska půjde tak jako pěkně na tykačku a že to údolí smrti dnešní spolu projdeme v klidu a pohodě. A děkuji ještě jednou za pozvání. Je to tak, známe se neuvěřitelně dlouho. Já jsem vlastně na Davida poprvé narazil přes platformu Business Animals, nebo na tebe, Davide, a ještě Jíťu, tvoji ženu, kdy jsem tenkrát pracoval v jednom velkém korporátu a zjistil jsem, že mě všichni znají vevnitř, ale nikdo ne venku, takže by bylo fajn, abych vystrčil takzvaně ten zadek nebo tu hlavu ze zadku a šel mezi lidi. A pak jsme se potkali v Indonésii, na Bali, v kavárně. Já si tu kavárnu pamatuju do dneška, zapomněl jsem teda po těch asi měsících, co jsme se o tom bavili, jak se jmenuje. Ale jsem za to moc vděčný a známe se už vlastně několik dlouhých let. A proto věřím, že tenhle ten rozhovor, a jsem o tom přesvědčený, že bude skvělý, protože jak přejít údolí smrti bez větších pádů a bolestí, co je novýho potřeba se naučit, jaký jsou nový kompetence, co si firma musí a lidé uvnitř osvojit, to jsou dneska témata, o kterých se budeme bavit. A já věřím, že pro spoustu lidí tady přijde spoustu aha momentů, stejně jako pro mě, tak se na to moc těším. I pro mě, protože to je nikdy nekončící proces. Že? Tak Davide, nacházíš se ty v údolí smrti, nebo už jsi ho překročil? Já se nacházím hluboko, nebo takhle, já se nacházím nad obrovskou propastí, do které se dívám a říkám si, jaký přejdu. Jo. Protože naše firma, kterou vlastně dneska už provozujeme 7., 8. rokem, si těma fázema prošla několika a teď bych řekl, že je taková ta největší, kdy opravdu ten růst překonává to, co se v té firmě děje uvnitř. Jo. A to je vlastně to nejtěžší na tom, jo, že ta firma přeroste jak samotného foundera, zakladatele, přeroste ty lidi, přeroste ty procesy a teď tam člověk stojí, kouká na to a vlastně říká si OK, tak jakou mám tu ambici, jo? Chci jít dál, chci růst dál, nebo to nějak zastabilizuju a zůstane z toho jako pěkná firmička, pokud bych se rozhodl, že budu růst dál, ale nebudu nic jiného dělat jinak. No tak tam skončím, že jo? V tom Dead Valley a že jich tam je, těch firm. Já jsem se dneska, když jsem se připravoval na ten náš rozhovor, tak jsem si našel takovou statistiku, jo? A ta říká, že vlastně vzniká až jako stovky tisíc startupů měsíčně, jo, na světě. A pouze 89% z nich se pohybuje v rozmezí někde 0 až 1 milionu euro obratu.
A teď se podrž, pouze 9% z nich se dostane přes 1 milion euro a už pouze jenom 1% se dostane přes 100 milionů euro obratu. A pokud bychom šli dál, tak už jsme jenom na promile. Mm-hmm. A ty firmy neumírají nebo nezanikají vlastně jako proto, že by neměli často dobrý produkt. Ty firmy mají třeba skvělý produkt, daleko lepší než ty a já a kdokoliv jiný. Ale prostě zemřou na to, že neumí to uřídit tak, aby to ten růst ustálo. Co možná u texty otázky, ano, jsem v údolí smrti. Ne, ono tohle mě to přijde hrozně zajímavé. Já jsem se to dřív vůbec neuvědomoval, ale teď si čím dál víc zvědomuju, že ten princip toho, že máš mít řízený růst a opravdu do toho růstu jdeš s tím, že jsi na ten růst jako připravený, tak já teď zpětně vidím po roce 2025, že je to tvrdá jako realita, že vidím, že kdyby ty firmy rostly, tak jako rostly třeba v době covidu, kdy to bylo naprosto jako přirozený a ten růst prostě se nějak jako organicky dělal, ale tím, že se dělal vlastně na celém trhu a všichni jako rostli, tak ono to bylo, kdyby někdo nerostl, tak v zásadě jako umře ještě dřív. Ale najednou přišel ten moment, kdy se ten trh jako srovnal, ono se to zastabilizovalo, jako to bylo v době jako před covidem. A najednou přichází ten moment, že ten růst fakt musí být řízený a to, co říkáš, buď jako porostu, ale tak, že opravdu chci růst, anebo to zastabilizuju a řeknu si, hele, takhle mi to vlastně jako stačí. Jo, a to je fair enough. Jako, jo. Ale když budu růst a nechám to a budu si říkat, hej, skvělý, o 30% ročně, tak přijde moment a přijde velmi rychle. Aha. Kdy dojdou peníze na účtě, většinou. A to je další věc. A to mi přijde úplně neuvěřitelný. Za letošní rok jsem se bavil se spoustou lidí a cash flow je prostě věc, kterou ty firmy vůbec jako neřeší. A nebo ji řeší velmi špatně. A ještě v B2Bčkovém biznesu je to ještě možná mnohem lepší, ale třeba jako v e-commerceovém biznesu, kde je to prostě rychlo obrátkový zboží a ty peníze se takhle jako točí, tak najednou ty peníze dojdou jako takhle. Mám jeden slabší měsíc a najednou vlastně nemám kam sáhnout a mám přitom pocit, že jsem jako obrovsky bohatá firma. No, ono to ještě je ještě v jiném kontextu, že jo? Protože na tom začátku, když ty začínáš, tak jsi zvyklý se dívat na to, tady mi přišly peníze, tady jsem je vydal, podíváš se do zpětného zrcátka, tomu říkáme výsledovka a řekneme si, OK, tyjo, tak ale já mám na konci prostě x jako, nevím, milionů zisků, jo? No a teď se najednou podíváš, řekneš si, OK, a kde teda ty miliony jsou, že jo? Oni tam jako nejsou. A oni jsou někde v rozvaze, že jo? To znamená, oni jsou někdy v pohledávkách, v závazkách, v zásobách, ve výrobě prostě a tak dál. A tam přichází jako ten zásadní zlom. Třeba ve státech do určité velikosti firmy se vůbec nedělá účetnictví. Že prostě nikdo nesleduje prostě jako výsledek, jako kolik jsem utržil a kolik jsem vydal, ale sleduje se jenom cash flow statement. A že my dneska máme pod rukama 150 až 170 zákazníků, kteří v té fázi scale-up jsou. A ten nejtěžší jako problém je tam fakt to, že on růst žere peníze. Protože ty, když chceš jako tu firmu posouvat dopředu, tak tamhle nabereš člověka, tamhle nakoupíš technologii, tamhle uděláš tohle. Teď vystavuješ do toho ty faktury těm svým odběratelům a najednou oni třeba 3 zkrachujou. A teď v tom točíš prostě ten cash, který najednou vlastně jako odpadá z toho účtu, ale přitom ta výsledovka ti říká, že jsi v zisku. Mm-hmm. Jo, to je spousta firm, které říkají, máme 2 miliony, jako 3 miliony, 5 milionů v zisku, ale stav na účtu ti padá jako dolů. A já mám dokonce kamaráda nebo přítele i vlastně jako z řad našich klientů, který říká, hele, já stav, jako jestli firma funguje nebo nefunguje. Je to strašně přitažený za vlasy, těch ukazatelů se má sledovat daleko víc. Ale vlastně říká, jestli mi roste stav cache na účtě. Pokud ne, je něco blbě. A nebo to musím jako vědět, jo, že jasně, můžu mít strategii toho, že někde pálím prachy, jo, ale scale-up není startup. Jo, my třeba se startupama vůbec nepracujeme, protože tam je to o čem. Tam se nalejou prachy a pálí se na to, aby ten růst vlastně jako přišel. Že jo? Staví se z toho ty, jak se jim říká, jednorožci. Kdežto scale-up, to prostě už je ta firma dospělá, už si na sebe jako má vydělat, má si vydělávat ze svých peněz a cash flow statement jako všem divákům nebo posluchačům doporučuji, pokud vám neroste cash na účtě nebo vám ubejvá, dávejte si pozorně, co se děje.
Hele, a může dát nějaký konkrétní příklad, jak poznat, že jsem v té fázi scale-upu, nebo co se dělo tobě, jak jsi to vlastně poznal, že už jsi v té fázi toho scale-upu, že už to není možná jenom ten unicorn, a že vlastně všechno jako funguje, je to super, klienti chodí, ono se to jako sype. Zkusím pár příkladů, kdy jako jsem si uvědomil, že je něco jinak. Jo? A že to, jak my rádi říkáme, to, co mě dostalo sem, mě nedostane dál. Já to taky jako, že tak já to umím. Že jo? Ale tak první zásadní jako věc je, že už nejste slyšet v té firmě, jako ten founder. Jo? Že prostě už vzniká jako komunikační šum a chaos. Jo? Že člověk měl pocit dlouhou dobu, že vlastně má všechno pod kontrolou, všechno může řídit a najednou to není a najednou se k němu dostávají zkreslené informace. Jo, je to takový to dobrý, já jsem myslel, že uhneš a já jsem myslel, že nesekneš. Jo, když má někdo tu hlavu na špalku. Je to ve chvíli, kdy najednou sedíte na poradě a začnete slyšet takový to, no to ono se. Jo, nebo já jsem si myslel, jo, že se něco stane. Je to ve chvíli, kdy se vám začne jako blbě spát z pozice toho, že nevíte, kde ty peníze jsou. Jako, že jsou někde v té firmě. Jo, a to jako, ono se to opakuje, ty cykly. Já to třeba teď mám taky. A sám vlastně jako pomáháme firmám v této fázi a my tam jako sami jsme. Jo. A kolikrát se jako člověk probudí a řekne si, no dobrý, tak co se teď stalo? Že to nemám pod kontrolou. Jako najednou člověk přestane mít tu firmu pod kontrolou a i když je na trajektorii, která vám ta křivka obratová ukazuje tu krásnou exponenciálu, jo, tak tam ty peníze nejsou. Ono to zní jako hrozně divně, jo, ale když se vám tohle začne dít, tak je potřeba jako zbystřit. Takže pokud to beru na lidi, tak rozhodně šum. Jo, nikdo za nic neručí. Všichni jsme doteďka dělali všechno a to už nejde. Jo, protože se to může velmi rychle rozsypat. Když to vezmu na strategii, tak kdybych se došel zeptat, a to zkuste, diváci, běžte se zeptat svých 5 klíčových lidí, co jsou jejich priority na následující 3 měsíce. Jo? A jestli jsou stejný, jaký si myslíte, že si myslíte, že jsou jejich priority. Nebo ještě lepší, když se podíváme na rok 2026, teď, který je před náma, tak se zkuste zeptat svých lidí, jestli vědí, jaký jsou priority na další rok a jestli vám je řeknou úplně stejný. A v téhle chvíli, když vám každý řekne něco jiného, tak máte velký problém. Ale zároveň to znamená, že jsem ve fázi scale-up a rostu. Ano, jasně, je to skvělý. Ale jo, jakože ono je to super a dá se s tím pracovat, dá se v tom zorientovat. A ještě jedna věc, ten founder, který to dotáhl tady do té fáze, tak jako jsou jenom 2 typy, jo, který to se tam dokážou zranitelně říct, jako já už na to nestačím. To, co mě dostalo, se mi nedostane dále a musím si vybudovat nějaké nové kompetence. A my jim říkáme osvícený lídři. Ale těch je strašně málo. Jo. Většinou to trvá hrozně dlouho, než to jako doteče, že já nemůžu už kecat do všeho. Že se místo jako toho, kdo tlačil a makal na všechno, se ze mě musí stát architekt. Že si jako musím začít víc povídat s těma lidma, že musím zahodit lopatu toho, jako já nevím, že jsem dělal všechno a musím to začít předávat těm lidem, ale srozumitelně a tak, aby to ideálně ty lidi tvořili s tebou. Jo? Není to o tom, že by měl tady jako founder přijít a tohle je 5 priorit na rok 2026, jo? Ale mělo by to být, jdeme vytvořit 5 priorit na rok 2026 v rámci těch klíčových lidí. A pak je tam ještě jedna věc a to je, že většinou tu firmu postavíte s nějakýma kamarádama. Největším nepřítelem dalšího růstu a scalování je přátelství. Jo? A to je takový to, no teď on ten Franta tady s náma je už 8. rok, že jo, tak co, to zvládne, že? No a teď to ale vidíte na těch výsledcích, že on to nezvládá. A tam jako je další takový jako trigger, ukazatel, teď se bude muset udělat něco jinak.
A je vlastně to nejtěžší si to jenom jako uvědomit, nebo i spoustu lidí se to vůbec nechce zvědomit a další spoustu lidí vlastně se možná vědomě nebo nevědomě rozhodnou, že s tím nějakou chvíli dělat nic jako nebudou a jenom vlastně prohlubují tu propast, že jo? Nebo respektive jdou blíž k té hraně té propasti a pak už se na ní kejklou a pak už vlastně nic jiného nezbyde, než si nalít toho čistého vína, že ten člověk jako reálně prostě ho ta firma přerostla. A já souhlasím s tím, že to vlastně to nejlepší, co může být a je zajímavý, že a říkáte tomu vlastně jako hezky, jo, osvícení lídři, to uvědomění, hele, jako jestli to má růst dál, tak já už tomu vlastně jenom nemůžu zavazet a potřebuju, aby mě ty lidi, který už jsem sem jako přivedl, tak jsem jim dal tu důvěru a už to nebylo jako, že já jsem ten nejlepší, ale byl jsem i tím jejich mentorem, někam to jako směřoval a byl ten architekt, no. No a tam ještě teda se naráží jako na jednu věc, že jo, protože na tom začátku ta kultura té firmy je by founder, jo. Když to potom, jak se to začne rozrůstat, tak pokud se o tom ty lidi nezačnou bavit a nezačnou tvořit tu kulturu ne jako by default, jakože nějak tady něco vznikne, ale musí jít jako by design, musí si ji designovat, musí vědět, jak se chovat mají, jak se chovat nemají. Tak tohle, když se tam taky nevytvoří, tak to je další jako skok. Ale kdy u tebe přišel ten moment, kdy jsi si uvědomil, že máš problém a budeš ho muset začít řešit? Hele, ve chvíli, kdy jsem doma svojí ženě jako brečel, že už nemůžu. Jo, že to je takový to, kdy máš pocit, že máš 1000 věcí rozdělaných a nemůžeš je dotáhnout do konce. Kdy máš pocit, že vlastně i ty peníze, které ta firma vydělá, tak ty si vlastně ani na ně nemůžeš šáhnout, protože nemáš čas si na ně šáhnout. Ty jsi vlastně jako utopený, je ti zle, špatně, buší ti srdce. Když se ráno probudíš, tak na tebe vybafnou kostlivci, prostě vysype se na tebe ta skříň. Jo, vysype se na tebe ta skříň těch věcí. Ty absolutně, nebo já absolutně jsem nevěděl, s čím začít. Co je teď dneska jako ta priorita? Tyva, a co Karel? Na něj se asi taky vysypali ty kostlivci. Jo, a teď se jako sypou na všechny. A tak tam mi bylo fakt blbě. Fakt blbě. A já jsem se jako reálně rozhodoval, jako co dál a věděl jsem, že to nezvládnu. Já jsem jako věděl, že nemám tu kompetenci. Že prostě buď to bude firmička, prostě, s který jako já budu mít hezký peníze, ale pokud něco neudělám, tak jako skončím jako na jipce. No. A vidím spoustu lidí okolo sebe, který v té fázi jsou. A pak je to ještě těžší chvíli, ale dá se to zvládnout. Co si teda přesně udělá, nebo jsou nějaký konkrétní kroky u tebe? Protože je to vlastně pro každého, kdo tohle poslouchá nebo se na nás kouká, tak to vlastně může být nejvíc hmatatelný, a protože ty jsi v údolí smrti, nebo respektive na hraně hlubokého údolí smrti. A on je několik, že? No jasně. To má fáze. Jo. No, to je krásné, že se jako postavíš a zase ahoj. Hele, já jsem měl štěstí fakt jako na lidi okolo sebe. Já jsem tam za prvý moje žena, která mi řekla, hele, musíš zastavit a něco jako udělat. Pak to byla Markéta Jilková, která se mnou začínala úplně od začátku a řekli mi jasně, hele, musíme jako stop. Jako jestli vlastně do tohohle budou přicházet furt noví zákazníci a ten hlad potom byl, tak budou rychle odcházet pryč, protože prostě ty věci jako nebudou fungovat a my nebudeme vědět, co máme dělat. No a tak to ještě nebylo GPT, že bych se šel poradit, ale byl prostě jako normálně Google a já jsem napsal prostě, co dělat jako v růstové fázi a našel jsem si knížku Scaling Up, která je opřená o nějakou metodiku z Ameriky od Verna Harnishe a přivezli jsem do České republiky, včetně té metodiky, Pavel Křepelka a Roman Stupka. No a znáš mě, Ondro, já když něco vidím, tak se pustím do akce, že jo, takže jsem klukům napsal a říkám, hele borci, já mám průser, potřebuju pomoc a oni kolik na to máš peněz a já moc ne.
No, ale potkali jsme se s Pavlem Křepelkou, ono vždycky se dá všechno nějak vybojovat, i když na to nemáš peníze. Prostě když chceš, tak si tu cestu najdeš. A já jsem si otevřel tu knížku, teď jsem si to jako začal číst a říkám, co to je? Jako to je, já tomu vůbec nerozumím. A teď tam byly jako klíčové kompetence, B-hack, rytmus meetingu, prostě cash flow story. Jo? A teď jako fakt vidíš něco, co jsi jako nikdy neviděl. Jakože já jsem nestudoval MBA, prostě nic. A já vím, že spousta lidí, kteří tu knížku vezmou do ruky a přesně se na ní podívají, tak to odloží jenom prostě a řeknou, tak tohle ne. Já jsem mezi nima. Já jsem byl hrozně nadšený, když mi přišla a pak jsem jí otevřel, jak jsem si, no tak ještě ne. No. A vlastně se mi připomnělo to, když mi kdysi můj bývalý šéf, když jsem ještě byl zaměstnaný jako obchodní ředitel v jedné firmě, a dal mi knížku, která se jmenuje Jak z dobré firmy udělat skvělou, od Jima Collinse, a řekl, tohle je tvoje Bible. A teď já jsem byl zvyklý na takový ty knížky plné motivace, že jo, a tak, že všechno urveš tou silou a pojď. Tak jsem to zase otevřel a teď tam ty křivky, kravina. A tady už jsem ale věděl, že musím. A tak jsem si řekl, no tak z knížky to nedám. Nemám šanci, jako prostě, jo. No tak jsem se domluvil s Pavlem, vstoupili jsme jako tým, tehdy 5 lidí. Fakt jako malá firmička, 5 lidí. Jsme vstoupili do programu jejich, který provázel tou metodiku. A teď tam nastoupilo 5 absolutně mimoňů, který ale měli touhu, měli vizi, měli jako chuť a začali jsme s tím bojovat. A trvalo to 1,5 roku, než jsme takový ty opravdu základní věci dali dokupy a sestavili jednostránkový strategický plán, který prostě každý ve firmě, když zná, tak přesně ví, kam se jde, jaký jsou priority, na co se fokusovat. Když někdo řekne, budeme dělat tohle, což většinou se stává, ne všichni máme jako super nápady, tak se podíváme do toho a řekneme, hele, to není priorita, zahazujeme. Jo? A dostali jsme do firmy ten rytmus meetingu, jo? Což já jsem vždycky byl proti. Vždycky mi někdo řekl jako ranní stand-up. Jsem říkal, máme kulturu tady úplně jako vůbec nepotřebujeme. Tak jsem to zkusil. Jo, a dneska prostě našich 5 týmů, každý dělá prostě svůj ranní stand-up, ale jako disciplinovaně, to znamená fakt jako na 5-10 minut, co se mi povedlo za předchozích 24 hodin a co je moje dnešní priorita. Neuvěřitelně to slaďuje obzvlášť remote týmy, jo, což vy asi víte, co je. Že to slaďuje fakt remote týmy, že je to rychlejší ta exekuce. Jedno takové rčení, který jsem se tam jako naučil, a on ho říkal už Baťa, jo. 90 nebo 1% je nápad, 99% je exekuce vlastně těch věcí. Jenže v té exekuci, pokud nemáš ten systém, rytmus meetingu, priority, procesy, KPIčka, a teď ne KPIčka, jakože uděláme 100 milionů obratu příští rok, ale to je nějaký výsledkový KPIčko. Ty potřebuješ mít i to výkonový, který to sleduje po kvartálech, který to sleduje po týdnech a ve finále. Každý tvůj člověk ve firmě by měl říct, za jaký 3 metriky je hodnocen, za co dostává výplatu tenhle měsíc a jestli je dosah. A pak je tady ještě jedna věc a to mi taky hrozně pomohlo si uvědomit, že KPIčku musí být dynamický. To znamená, já když řeknu 100 milionů, že uděláme obratu a my uděláme 90, tak je to dobře nebo špatně? Víš, jakože teď si říkáš, já vlastně nevím, a kdo za to zodpovídá, jo? A je to dobře nebo špatně? No, pokud to nemáš definovaný, tak to nevíš. Takže ta scaling up metodika říká, hele, tohle je červená, to je průser, tohle je žlutá, jako musíme se zlepšit. Tohle je zelená, jsme měřili na 100 mega, a tohle je super zelená. Blbý je, že když dosáhneš super zelený, tak si říkáš, jako jsem asi blbě plánoval, mohl jsem dát víc, jo, a tak dále. Ale když to má tu dynamiku těch barev, jo, tak dokážeš i vést potom tu 1-1 s tím svým člověkem a říct mu, hele, ty jsi junior, já od tebe teď neočekávám super zelenou nebo zelenou, ale první kvartál pojedeme na žlutou. Jo, a pak se potkáme a budeme si říkat, co udělat pro to, aby jsme se dostali na zelenou. A takovéhle věcí je tam jako daleko víc. A obzvlášť ta exekuce je fakt těžká. Strategii nastavíš, ale potom je to jak hejno ptáků. Když si představíš hejno ptáků na obloze, jak oni tam tohle dělají a nesrazí se. A teď si představ tu tvoji nebo moji firmu, to není zase tak velký hejno ptáků,
hrozně menší. Oni se narážejí na sebe. Oni na sebe jako narážejí. No a že co je úlohou toho CEO? Jo. Úlohou CEO nebo foundera té firmy, to je jedno, je nasměrovat tu firmu jedním směrem, jednu energii. Ne, aby jedna energie letěla tam a tam. A to se nedá udělat prostě bez systému. Takže mě v tomhle rok a půl pomáhalo pochopit metodiku Scaling Up. Myslel jsem si, že už to umím a neuměl jsem to. Dostal jsem další ránu a je to nikdy nekončící proces. Jo, není to o tom, že to člověk zavede a ta firma jako jede sama. Ne, ona se zase dostane jinam. Tak je to nikdy nekončící, protože pokud jako pořád ta firma má nějakou predikci růstu, že jo, tak já vnímám, že jo, takový to menší firmy říkají, hele, nám se nejlíp pracoval, když nás bylo 6-7, to jsme vlastně takový ty jako kámoši, známe se, jsme blízko sebe, pomůžeme si, pak přijde ten první zlom, prolomíš hranici 10 lidí, vznikají první malý chaosy a najednou už je to vlastně jako hodně lidí, pak si na to trošku zvykneš, seš ready někde na 15 lidech, pak na 25 přijde další zlom. Tam bych řekl, že je to nejhnusnější. No a já mám teda pocit, že se to podle mě, co tak jako vnímám, že i pak ještě ten druhej a to je někde na 50 lidech, že to jako přichází. Ale já mám pocit, že tam už jako máš tu manažerskou strukturu, že už tak se jako trošku ví, jako co s tím. Ale ve chvíli, kdy ten CEO founder řídí všechny a teď najednou to má přejít do toho, že tam fakt musí přijít nějaký manažer. Tak tam to bolí. Ale to je ale problém toho jednoho člověka, toho zakladatele. Já jsem tady chtěl ještě něco doplnit, mi tady něco důležitého u toho klaplo. Jo, ty jsi zmiňoval, že někam dorosteš a pak vlastně vidíš tu trajektorii dalšího růstu. Jenže buď máš to údolí smrti, který říká, pokud z chaosu neuděláš systém, tak jako umřeš. Ale pak se stává to druhý údolí smrti. A to je takový to, že i tvůj produkt nebo ten trh doroste na určitý limit. Jo? A tam je to o strategii. A ty třeba si musíš říct a často revidovat, jako je ještě můj klíčový zákazník ten, na kterým já jsem schopen jakoby dál růst. Jako je to ten trh, na kterým stojím, je to ten kůň, na kterým jedu, je pořád ještě jako schopen mě dovést jakoby dál. S tím šemíkem, ještě teda šemík s tím žokem, který na něm sedí. Jo? A to se dělo třeba u nás, jo? Že na radě, já tomu říkám skleněný strop. Jo? A teď ty tam stojíš a teď si myslíš, že já jsem si myslel, jo? Že no tak přidáme v obchodě, přidáme v salesu, zvedneme prostě, jako nabušíme to, budeme dělat víc leadů, budeme víc telefonovat a teď skáčeš tou hlavou na ten skleněný strop a nemůžeš ho prorazit. No protože jdeš furt vlastně tím stejným. Furt to stejnou cestou, ale ono to nejde do nekonečna, takže musí změnit třeba segment, musí změnit zákazníka, musí změnit komunikaci. A to jsou strategické věci a proto já se třeba často ptám lidí, jak často se váš manažerský tým schází nad strategií. Jo? Jednou za rok? V dnešní době? Kdy jako víš, jak to je, jako jak se to jako rychle mění? Za měsíc už je to trošku jinak. Jo. Přesně tak. Jo. Proto my používáme něco, čemu říkáme Rockefellerův checklist, jo, který já si snažím taky furt odškrtávat, samozřejmě ne všechno, ale jedna z věcí, která tam je manažerský tým se schází na pravidelných týdenních strategických poradách. Ne exekučních, ne operativa, co se jako stalo, ale říkáme si informace z trhu. Co jsme se dozvěděli, co nám to říká, co nám máme zpětnou vazbu od zákazníků, kam nás to posouvá, co si na tom vlastně můžeme jako naučit. A tohle se neděje v počátku těch scale-upových firm, protože se řeší, já tomu říkám, že ten CEO je takzvaný vrchní hasič. Požáry. Ale mě k tomuhle ještě napadá strategický meetingy a nějaká jako strategie na nějaký následující období. Jak je za tebe ideální jako dlouhodobý strategický nějaký jako rozhodnutí třeba pro růst? Protože vnímám, že jako to, že si řeknu, hele, příští rok se někam jako posuneme, nějak jako vyrostem,
ale ty jsi před chvílí mluvil o tom, že ten můj produkt může narazit na nějaký skleněný strop, a ten můj tým může narazit na ten strop, ta firma jako taková může narazit na strop. Je dobrý si ten strop jako definovat a trošku ho zkusit jako predikovat a třeba si říct, hele, jako my cílíme na tenhle ten skleněný strop a vlastně dál jít stejně už jako nechcem, protože jestli říkám, jestli pořád do nekonečna by mělo být to, že firmy musí furt jako růst. Že to je ten nekonečný růst, protože ono s nekonečným růstem přichází spoustu dalších výzev. Ano. A nemyslím si, že všechny firmy se chtějí stát jako korporacema, že najednou musí mít 500 000 zaměstnanců, že tam vlastně jako nemíří. A zároveň, že nepotřebují dělat jako miliardy. Ano. No, ono růst neznamená jenom růst v tržbách. Jo? Ale ty můžeš mít definici, hele, jako nám stačí 100 milionů tržeb, ale chceme růst v tom, jaký máme MPSko. Jo, prostě chceme být tím nejlepším, prostě tou první volbou prostě pro určitý typ zákazníka. Jo? Nebo chceme být nejlepší zaměstnavatel. Jo? Každý vlastně ten růst může vidět jinak. A pokud se mi ptáš na otázku, kterou já jsem tam zaslech, nebo kterou slyším, jako na jaký období se mám dívat v této zrychlené době a jak mám teda jako plánovat a tak já osobně si myslím, že je to první, co potřebuješ mít, je mít nějaké jako poslání. To, proč to vůbec děláš. Jo? My říkáme třeba jako, ale skrz ty lídry těch firm děláme svět lepší a firmy hodnotnější. Jo? Tak to je něco, pro co potřebuješ nadchnout vlastně ten tým. Druhá věc je měřitelný nějaký jako cíl, protože pokud nevíš, kam jdeš, tak těžko se hledá cesta, jako kam dojít. Většinou se říká, začni s myšlenkou nakonec. Jo? Hele, jak v jakém sektoru? Jo, pokud se bavíme o technologickém, tak já třeba si myslím maximálně 5 let si můžu dát cíl. Mám 1000 zákazníků, kteří něco. Jo? A pak se musím dívat v horizontu 3 let. Ale to pro mě jsou v horizontu 3 let, já si určuju, my tomu říkáme jako šachový tahy. Jo, kam já pohnu tím, co bude ten šachový tah. A je to jenom fakt obrys, který sice ty si jako nalepíš na tu stěnu, jo, ale neznamená, že na něj 2 roky budeš koukat a říkat, a to je ta cesta, ale ještě tam nejsme. Jako, jo. Pak děláš nějaký roční priority a tam si myslím, že to jako začíná být ta exekuce. Do té doby je to strategie. Rok už bych řekl, že už je exekuční disciplína, kde ty už na to stavíš ty konkrétní jako kroky a rozpadáš to do kvartálu, do týdnu a do dnu. Ale samozřejmě, kdybych ti řekl pravdu, tak jako, já to měním na kvartální bázi, ten jednostránkový strategický plán. A je to v pohodě. Jo? Jako samozřejmě, pokud ta kultura té firmy jako je taková, že nemáme rádi změnu, tak ti to lidi budou blbě přijímat. No? Ale ve chvíli, kdy prostě otočíš tím kormidlem jednou za kvartál, ale je to v hodnotách té firmy, tak je to v pohodě. Nejhorší je, když se to nechá ležet. Když se ten udělá jednostránkový strategický plán, vylepí se na zeď, všichni okolo něj chodí a nikdo neví, co to je, ani se o něm nediskutuje. Proto jednou týdně aspoň se k němu vracet. A nedělám to, že? Jako chápu, no. Tak to má se spoustu lidí, protože... Chodím hasit, tak jako všichni ostatní. Jako fakt, jako reálně, jo. Ale je dobrý si to zvědomovat, aspoň. Aspoň to vědět, že tu chybu děláš a jednou občas si jako nasekat a říct, tak jdu na to prostě, jdu se na to podívat. Hele, jaký jsi po cestě udělal chyby, ze kterých by se lidi tady mohli něco naučit? Protože mám takový tušení, že jich pár bylo. Hele, bylo jich hromada, jo. Tak ty největší asi nepokora. Já si myslím, že v takovéhle fázi, jako kdy ta firma roste, ty potřebuješ mít zásadní jako hodnotu pokora. To v mém kontextu to neznamená myslet na sebe méně, ale myslet si o sobě méně. Jo. A už to třeba jsem udělal obrovskou chybu, že ty jako máš ten moonshot, jo, ty jako letíš do toho vesmíru, rostou tě ty tržby. Tvoji zákazníci 2krát zkousli jako zvýšení cen v pohodě. Jo, tak ty jdeš a nasolíš to ještě víc třeba. Jo. Ale což o to, nasolit to můžeš. Ale ty máš ten pocit, že jsi jako nesmrtelný. Že vlastně to všechno za tebe odkomunikují lidi a že ty si jako budeš se na to dívat jako z pozadí, jako ten velký šéf. Dostaneš takovou ránu, nebo já jsem dostal jako takovou ránu a strašně dlouho trvá,
než to napravíš potom. Jakože, obzvlášť pokud někteří zákazníci třeba je tam máš a jsou navázaní na tebe, tak ti to dají neskutečně sežrat. Jo? Místo toho, aby vlastně ti pomohli a podpořili tě. Takže pokora a každý den si říct, tyjo, co se dneska musím novýho naučit, abych mohl zítra přežít. No, protože jinak to nejde, takže to je tohle, pokora. Jednou jsem se, to je docela dobrý, když se přistihneš na meetingu, kde víš, že nemáš co dělat a přitom do toho kecáš. Jo, to je takový to, že se schází třeba, já nevím, produktový tým, ty tam sedíš, oni řeší něco, k čemu ty vůbec nerozumíš. Ale přesto tam sedíš a děláš tam to křoví, jenom proto, abys měl věci nějakým způsobem pod kontrolou. A vlastně tu hodinu, s kterou sedíš na tom meetingu, tak si mohl jako sedět a přemýšlet nad tím, jak pomůžeš tomu produktovému týmu najít třeba lepšího člověka. Jo. Třetí, poslední nějaký jakoby fuck up, nedisciplinovanost. Já jsem přesvědčený o tom, že každý, kdo chce mít v ruce nějakou takovouhle jako firmu, tak musí mít extrémní disciplínu. Jo? Ale ne v tom udřít se k smrti, ale udržet ten rytmus. Fakt jako udržet ten rytmus těch meetingů. Když někdo řekne, hele, nám se ale dneska, tak uděláme ten strategický meeting až třeba za 3 měsíce, ne? Musíš stát prostě napevno. A tohle já jsem pustil třeba. Řekl jsem, jasně, jo, nic nejde, peníze máme, ne? Co? A hned ji dostaneš. Ale ta pokora je asi to zásadní. Bez toho to nejde. Jako vidím vlastně spoustu founderů a CEOs, kteří mají pocit, že porostou do nekonečna, do smrti s tím, co mají. A já říkám, OK, fajn, pojď. Ono ještě, jak jsi říkal, na těch meetingsích seš tam, ani nic neřekneš, ale ona už jenom ta přítomnost vlastně vyvolává něco. A nedej bože, když to nevydržíš a řekneš tu jednu větu a v zásadě to, co ty lidi tvoří a to, kde ty si aspoň měl tu tendenci dát důvěru, tak to celý zmačkáš takhle a zahodíš to, protože řekneš jednu větu a oni najednou ty lidi mají pocit, že teď je to jako ono, že on, ten náš founder, on řekl a my bychom všichni měli mít fokus na to, co on řekl a okamžitě to začneš promítat do svých myšlenek, okamžitě to začneš promítat. Takže já jsem někde slyšel, že já už nevím, kdo to říká, ale zeptali se ho, jak motivuje svý lidi a on říká, hele, prostě jim nezavazím. Nepřekážet, ano. A pak je tam ještě jedna věc. Musíš se smířit s tím, že to nikdy nebude na tvých 100%. Pokud se s tímhle nesmíříš, tak to je jako, to je jako klinická smrt pro tebe, protože ono to tam nikdy nebude. Nikdy to nebude podle tvých představ. Takže ty musíš jít na těch třeba 80, ale to je 100% vlastně toho, co ty lidi dokážou. A je to hrozně těžký vidět ty chyby. Jakože fakt vidět, já bych to udělal takhle a proč ten Karel, prostě jako... Jo, a teď ty stojíš na té hraně a říkáš si, tak já mu zavolám a řeknu mu, že to je blbě. Jo, a že to chci jinak. No ale co tím uděláš? Ty pokud ty lidi nenecháš dělat chyby, což je těžký, když seš v tom údolí smrti a říkáš, že ten borec udělal chybu, tak já jdu prostě. Jako jo. Ale pokud je nenecháš dělat chyby, tak se ti bude dít jedna věc, která se dělá mně a opakovaně. Oni pořád budou chodit za tebou pro tu radu. Jo, protože to víš, o čem mluvím, oni prostě nebudou chtít udělat to rozhodnutí, protože šéf, jak tady jeden náš brněnský podnikatel říká, šéfové jsou kokoti, tak budou mít ten strach, nebudou mít k tomu tu kompetenci. Jo. A ještě je to jedna věc, na které pracuju a měl jsem ji udělat dřív, o dost dřív, je dát, ať už je to sales, nebo marketing, nebo backáč, prostě jakýkoliv oddělení, tak jim dát dřív finanční vzdělání a kompetence k forecastování vlastních oddělení, aby viděli, kde v tom celku běhají jejich peníze, jestli jsou nákladový středisko, jestli si na sebe dokážou vydělat, jakou hodnotu vlastně vůbec vytvářejí, tak tohle to si myslím, že jsem mohl udělat daleko dřív a neměl bych potíže s tím, že mám pocit, že nemají odpovědnost k těm věcem. No ale já jsem jim ji nedal, že? Hele,
jako chápu, no, ale zas na druhou stranu ono je to někdy prostě v tomhle těžký a taky mám pocit, že spoustu těch jako majitelů, founderů, tak oni ani neví, že něco takového by měli mít, že vlastně oni tam sami ještě jako nejsou, aby vůbec to mohli přidat o kousíček dál. A proto doufám, že jako uslyší tenhle podcast a třeba si na chvilku sednou, na týden utečou z té firmy, zavřou se někam na nějakou chatu nebo odlehlý místo nebo do vašeho karavanu, nebo co to máte, obytku. A vezmou si třeba tu knížku Scaling Up nebo jak z dobré firmy udělat skvělou a zkusí vypadnout z té denní rutiny, protože ono to v té denní rutině nejde. Jo, já jsem se bavil, my jsme natáčeli nedávno podcast s Vítkem Schlesingerem a má vlastně agenturu česko-dánskou a tohle jsou přesně principy. Mu je dneska 30 a má přesně ty principy toho, že jednou za čas si sedne do kavárny na půl den, dá si sluchátka, má papír, tužku, jenom si jako maluje, ale vlastně jako vědomě se zastavuje a vrací se k tomu, aby ho nedohnal a neuhnal jenom to hašení, ale prostě dokázal si držet ten nadhled. A to já vnímám a mám vlastně pocit, že u majitelů a vůbec C-level lidí v těch firmách, že velmi často je to očekávání, že budou hasit a že budou součástí toho požárního sboru a že se zapomíná na to, že vlastně ta největší hodnota těch lidí je v tom, že by se měli držet ten nadhled a vědět prostě ty klíčové věci a to, že se někdy něco trošku jako pokazilo, tak je to prostě součástí té cesty a to, že tenhle týden se něco nepodařilo, tak v tom celém životě firmy anebo toho člověka je to vlastně úplně jako zanedbatelný, že vlastně se vůbec nic nestalo. Bohužel pravda je taková, že pokud to neukáže ten founder, že si na to dokáže, nebo ten CEO, že to tak si dokáže udělat ten čas, tak si ho nikdo jiný v té firmě neudělá. Krásný příklad z knížky Pravidlo žádných pravidel, kdy on si přál, aby lidi jezdili na dovolenou, že jsou přetížený, ten CEO, jo, ale on sám na ní nejezdil. Tak ho museli normálně ten management tým ho poslali na měsíc, dali mu někam prostě na Maledivy a řekli mu, budeš posílat fotky s krokodýlama nebo já nevím s čím. A takhle jako měnili tu kulturu. Jo. Můj tip, já dělám to, že každý jako dělá, co potřebuje, ale mě nejvíc vyhovuje to a strašně se mi líbí. My máme apartmán na Tenerife, vždycky odjíždíme v zimě. A já místo, abych tam letěl, tak tam jedu autem. A týden jedu úplně sám, vezmu si 3-4 audioknížky, které mi nastartují úplně jiný jako přemýšlení. Mám s sebou diktafon a na ten diktafon si namlouvám všechny ty věci, pak si to hodím do AIka, který mi z toho udělá něco. A nedávno jsem se díval, protože jsem jel v lednu 2025, jsem jel vlastně na Tenerife tam, a pak se třeba v květnu vracím zpátky. A když jsem jel tam, tak jsem se podíval teď za rok zpětně na ty poznámky, co jsem tam byl. Ty a světe div se, většina z toho jede. Fakt? Hustý. Jakože třeba jim lokální komunity. Jo, a tak to jsem vymyslel někdy v lednu, kdy člověk má čas, ale musí jít hluboko. A vzdát se prostě ty kontroly. No. Jo a je to uvědomění v zásadě jako děla, za co mám takzvaně největší hodinovku. Že jo? To uvědomění, co je ta moje největší hodnota pro tu firmu. A to jsou přesně tyhle jako v té fázi scale-upu v nějaké velikosti firmy jsou to přesně tyhle věci, že je to jiný ve startupu, kdy prostě všichni jedou bomby a prostě každý musí tak trošku jako hasit, ale v momentě, kdy už jako víš a už se jako přehoupneš z toho startupu do růstové firmy, tak je vlastně úplně přirozený. A najednou si myslím, že si ta firma může dovolit, že některé ty věci mají opravdu jako svůj čas. Že už to není to, že jako hele, jestli dneska nemáknem, zítra už jako nevstanem. Jo. Že už jako ta firma úplně umře. Chtěl bych říct, že máš jako pravdu a máš ji, ale když jsem se dneska podíval do svého kalendáře, tak jsem zabrečel. Já to nebudu komentovat. Takže za chvíli jsou Vánoce. Já bych, no my teďka, když ten podcast natáčíme, tak ho natáčíme před Vánocema. Já jsem dlouhou dobu Vánoce nebral tak úplně vážně, než jsem si uvědomil, že je to jediný období, kromě Velikonoc, kdy celý svět opravdu nic nedělá.
A ty 3-4 dny je prostě takovej trošku blackout, i když to není úplně ta definice toho blackoutu. A vlastně si to obrovsky užívám, protože vlastně nikdo nečeká, že mu odpovíš, nikdo nečeká, že budeš pracovat. A jestli se někdo rozhodne pracovat, tak fakt nečeká, že nějaká odpověď přijde zpátky, protože je to vlastně přirozený. Ale hele, Davide, ještě poslední věc. Co by měli dneska udělat lidi jako první krok, pokud mají pocit, že ta firma směřuje do té fáze scale-upu? Hele, pokud tady něco z toho, co jsme dneska tady, o čem jsme si povídali, tak pokud cítí, že to někde prostě jako přepadává nebo přerůstá jako přes hlavu a je to víc o chaosu a je to víc o obohašení požáru, ale přitom ta firma je úspěšná. Jo, jenom, aby jsme si rozuměli, fáze scaling up není jako pro typ firmy, která má problém. Jo, on ten problém je ten růst. Že jo, jako, takže to je jenom, ještě bych to rád uvedl, jako, že mám ambice, chci růst, firma roste, ale potýkám se s problémy. Tak co udělat? No tak, hele, zastavit se. A udělat si prostě jako fakt ty 2-3 dny a zrevidovat se, podívat se na to z vejšky. Možná si o tom s někým popovídat. Možná klidně jako běžte na náš web a kupte si tu knížku Scaling Up, to je docela jako dobrý začátek. Těch knih je samozřejmě jako daleko víc, ale zastavit se a hlavně nepokračovat dál. Jenom něco prostě udělat jinak. S někým si promluvit, někam prostě, to je ideální věc. Najděte si někoho, kdo to přežil. Jo? A běžte za ním a řekněte mu, hele, prosím tě, dáš mi půl den, pojď a prosím tě, řekni mi, já stojím tady. To je jako dobrý začátek popovídat si s někým, kdo to údolí smrti přešel. A ty jsi mi neuvěřitelně nahrál, já jsem to vlastně vůbec neměl v plánu, ale teď to stejně udělám, protože na Czech Online Expo budeme mít Scale Up Board Lounge. Takže pokud některý z našich posluchačů si chce potkat někoho, kdo tímhle prošel a přežil to, tak dneska ve Scale Up Boardu je spoustu lidí, kteří to už přežili. A budou tam. Takže stačí přijít a říct, hele, jsem na hraně údolí smrti, potřebuji si s někým o tom popovídat. Chytněte mě za ruku. A tam bude spoustu lidí, kteří je chytnou za ruku a budou si s nimi povídat, jak dlouho budou potřebovat. Takže... Budou tam určitě nějaký lidi z naší komunity. Bude tam i zmiňovaný Pavel Křepelka, kterému já jsem se tenkrát ozval. A myslím, že pokud jsem na tom meetingu nebyl, ale pokud jsem dobře slyšel, tak by to tam mělo být i jako fakt jako hezký a místo pro popovídání. Měl by tam být klid a můžeme si tam dát kavčo a tak. Je to tak, určitě taky všechny diváky zvou, přijďte. Takhle to plánujeme, aby to bylo. Super, Davide, díky moc za tenhle čas, díky moc za spoustu tvých vhledů a díky moc za pro mě zase pár zajímavých uvědomění a já přeju, aby tenhle podcast, pokud si budou poslouchat majitelé a foundři, nebo jakýkoliv C-level člověk, anebo možná i jakýkoliv člověk z firmy, tak a bude mít pocit, že jeho manažer je přetížený, anebo to nesměřuje tam, kam mělo, tak prosím, vemte tenhle podcast, puste ho, jenom ho pošlete na WhatsApp a ono se prostě něco stane. Super, díky moc a keep scale up.